Nováček v rodině Tupolevů, Tu-134A, se představil Pražanům. Dva tryskové motory každý otahu 6800 kg dávají letadlu cestovní rychlost 900 km v hodině do vzdálenosti kolem 2000 km. Nejmodernější palubní přístroje, automatická pilotáž a klimatizace kabiny zaručují 80 cestujícím bezpečný a příjemný let. Zástupce sovětské konstruktérské kanceláře Tupolev seznámil naše odborníky a novináře s letadlem na pražském letišti. Od listopadu bude Tu-134A obstarávat spojení mezi Moskvou a Prahou.